Ahoj, vítám vás u nového videa. Všechny vás zdravím v novém roce. Všem vám přeji, abyste tady tento rok měli úspěšný, aby vám vyšlo to, co si plánujete a přejete. A hlavně, abychom byli všichni zdraví. Dneska jsem si pro vás připravila případ, který musím říct, že mě úplně pohltil. Já jsem zhruba v polovině podzimu minulého roku, tak jsem tady tento případ viděla zpracovaný i v podobě seriálu a narazila jsem na něj úplnou náhodou, na ten seriál, a říkala jsem si, že. Už jsem o tom případu slyšela. A taky že ano, já jsem si vybavila, že jsem se tady o tento případ zajímala už pár let zpátky a potom jsem na něj nějak zapomněla a až vlastně ten seriál mi ho připomněl a věděla jsem, že tady tento případ budu chtít zpracovat. Není to úplně teda neznámý případ, ale na druhou stranu jsem ho neviděla ještě zpracovaný na žádném českém kanálu, ale možná se pletu, možná ho někdo zpracoval, jenom o tom nevím. A možná taky právě na poput toho seriálu, tak těch zpracování přibyde. Uvidíme. Kdo budete mít zájem, tak vám dolů do popisku pod video dám odkaz na ten seriál. Teď už ale teda k případu, Jedná se o pětinásobnou vraždu v rodině, která se odehrála na statku s názvem White House Farm, tedy v překladu farma Bílý dům, která se dodnes nachází v Anglii v okrese Essex. Řekněme si nejprve něco právě o rodině, které tato farma patřila, a potom se postupně přesuneme k tomu, co se vlastně teda stalo. V roce 1985 patřila farma manželům Ralphovi a June Bambr, Bambrovým. Ralf celým jménem Ralph Neville Bambr byl velmi urostlý, dobře stavěný muž, bylo mu 61 let, měřil 193 cm a v minulosti byl zaměstnán u královského letectva a pracoval taky u soudu. Jeho manželka June bylo taky 61 let a co jsem tak z článků pochopila, tak byla ženou v domácnosti a myslím si, že se rozhodně na farmě nenudila. June si nevila, tak jak se mu nejčastěji říkalo, tak si ho vzala za manžela v roce 1949 a přestěhovali se společně právě na farmu do Essexu, která původně patřila otci June. Novomanželé Bambrovi tedy byly, dalo by se říct, velmi dobře finančně zajištění, kolem farmy bylo 300 akrů půdy a kromě farmy, tak zde manželé provozovali taky takový karavanový kemp, takže na jednu stranu to zní krásně, tento manželský pár měl dobře našlápnuto, ale bohužel se jim nedařilo v jedné a pro mnoho párů důležité záležitosti, a to mít děti. Píše se, že June byla velmi silně věřící a taky tato situace zřejmě velmi trápila a tak se rozhodli, že si děti adoptují a konečně budou teda jedna velká rodina. Adoptovali se děti dvě, holčičku a chlapečka a obě děti neměly začátek života vůbec jednoduchý. Holčička Sheila se narodila v roce 1957, 18 leté dívce, která byla dcerou arcibiskupa z Canterbury a po jeho naléhání tak musela dát hočičku k adopci. Do rodiny Bambr se Sheila dostala teda jako úplně malé miminko ve třech měsících a uvádí se, že doporučení, aby byla Sheila umístěna právě do rodiny Bambrových, tak to doporučení dal přímo otec šejliny pravé matky, ten arcibiskup. Údajně o nevilovi Bambrovi slyšel a zřejmě věřil, že se teda o dítě dobře postarají. Druhé dítě chlapeček se jmenoval Jeremy. Jeremy se narodil 13. ledna roku 1961, takže byl o něco starší než Sheila. A narodil se matce, která pracovala jako porodní asistentka a tam měla poměr s ženatým armádním seržantem, takže se rozhodla dát dítě k adopci, když mu bylo 6 týdnů, a do rodiny Bambrových se dostal Jeremy, když mu bylo 6 měsíců. Zde ještě doplním, že nakonec se Jeremyho biologičtí rodiče i tak dali dohromady a měli spolu dokonce ještě další děti. Nechci nikoho soudit, Jeremyho biologická matka asi vůbec netušila, že to tak nakonec s tím seržantem dopadne a potom už se možná nechtěla Jeremu vyplést do života, když věděla, že má šanci žít dobrý život. Takže Bambrovým se konečně splnil sen, měli dvě krásné děti, které skutečně brali jako vlastní a chtěli jim dopřát všechno, co bylo potřeba. V samozřejmostí bylo také jim zajistit studium. Sheila, kterou později teda spíše všichni oslovovali přes dívkou Bamby, tak studovala v Londýně administrativu a taky docházela na kadeřnické kurzy. Bohužel ale uvádí se, že vztah s tou její adoptivní matkou tak nebyl úplně dobrý. Zmíním ještě, že June Bambrová se krátce po adopci Shayly potýkala s psychickými problémy, měla při nějaké deprese a musela vyhledat odborníka. Těžko říct teda, jestli ta životní změna, ta adopce tak třeba ovlivnila její psychický stav, ale dala se potom do pořádku a myslím si, že tohle jejich vztah nějak jako nenarušilo. O Babrových se píše, jak už jsem říkala, i o June, že byla velmi silně věřící, oba byly velmi silně věřící a myslím si, že možná nebylo úplně dobré ta jejich právě přehnaná ví, víra, kterou se snažili, snažili aplikovat i. Eh, na ty děti. Pro někoho je to normální, ale v tomto případě ani Sheila, ani Jeremy úplně nesplňovali tu představu, kterou si Bambrovi vysnili. Úplně k té víře příliš netíhli Sheila a Jeremy. Potom velké narušení mezi vztahem mezi matkou a dcerou bylo v roce 1974, když Sheila bylo 17 let. Tak, ona měla přítele, Kolina, se kterým je matka jednou přistihla, jak se spolu nazí opalují na poli. A to pro June bylo něco hrozného. Já jako matka si to asi dovedu představit, svoji dceru takto načapat v uvozovkách, určitě by to nebylo nic příjemného, ale na druhou stranu Sheila bylo 17 a je jasné, že to jednou přijít muselo. Jenomže právě pro silně věřící June to bylo příliš a dokonce Shaylu v hádce označila za dňáblovo dítě, což už podle mě je docela přehnané. A další teda, co bylo pro rodiče hodně šokující, tak bylo to, když v tom samém roce, když Shayle bylo 17, tak Shaila zjistila, že je těhotná. A tohle prostě nepřipadalo v úvahu, takže se píše, že Bambrovi zařídili, aby Sheila těhotenství ukončila. A myslím si, že právě tady v tomto období se ten vztah matky a dcery velmi narušil a vlastně už se nikdy tak úplně nenapravil. Šila potom dál pokračovala ve vztahu s Kolinem, pokračovala i v kadeřnickém kurzu a taky si přivydělávala jako modelka a pracovně dokonce odcestovala i do Tokia, takže to vypadalo, že má dobře našlápnutou kariéru. Ale v roce 1977 Šila opět s Kolinem otěhotnila. Ale tentokrát už to bylo jiné, už začali spoluplánovat budoucnost, vzali se a vypadalo to, že už má Šila i podporu od rodičů, protože vám Novomanželům koupili byt v Londýně a byli i na svatbě, takže to vypadalo, že se ty vztahy už tak trochu urovnaly. Jenomže bohužel šťastný konec se nekonal, protože Šejla v šestém měsíci o Miminko přišla. Tady tuhle situaci ale pár ustál a v roce 1978 Sheila znovu otěhotnila a tentokrát čekala dvojčata. To těhotenství bylo docela problémové, čtyři měsíce před porodem musela zůstat na lůžku a nakonec 22. června 1979 porodila dva zdravé chlapečky, Nikolase a Daniela. Takže všechno to dobře dopadlo, alespoň co se týče zdravých dětí. Jenže velký šok pro Šejlu uh, potom bylo to, že zřejmě ještě v období těhotenství, tak si její manžel Colin začal jiný vztah a pět měsíců po porodu Šejlu opustil. A tohle muselo být velmi těžké období. Šile to vůbec nepřidalo na psychice, byla velmi rozrušená. Dokonce jednou rozbila pěstí i okno, když viděla svého stále ještě manžela s jinou ženou, což prostě muselo být velmi nepříjemné. A nemělo cenu tady tento vztah dál zachraňovat. A tak se Šejla s Kolinem v květnu roku 1982 rozvedli. A v tuto chvíli Šejle uh, opět pomohli její rodiče, co se týče bydlení, protože dceři opět koupili byt, opět v Londýně, kde tedy mohla se syny začít znovu. Co se týče dětí, tak s Colinem se dohodli na takové střídavé péči. Uh, Colin bydlel vlastně nedaleko od Šejly, takže si kluky často brával. Jenomže bohužel na Šejlu toho bylo asi vážně moc. Ona nebyla úplně v psychické pohodě a hodně času, kdy byly synové u Kolina, tak ona se věnovala hlavně přátelům a večírkům, kde se vyskytovaly i různé návykové látky a podobně. Takže to nebylo úplně ideální. Šila i dál pokračovala v práci modelky, ale ani to se jí moc nedařilo. Nafutila dokonce nějaké choulostivé fotky, které si potom vyčítala. Takže tady tohle období pro šilu nebylo vůbec lehké. A taky se v roce 1982 pokusila kontaktovat svoji biologickou matku. Možná zatím měla vidinu toho, že by s ní mohla začít nějaký lepší život, těžko říct, nebo možná se jenom cítila sama. A nakonec se s tou biologickou matkou skutečně i setkala. A setkali se na londýnském letišti, ale ten vztah se nějak dál nevyvinul a šela na tom psychicky potom vlastně byla ještě hůř. V roce 1983 tak tady navštívila i psychiatra, který mimochodem léčil v minulosti i její matku June Bambrovou. A tady tento lékař doporučil i její hospitalizaci, protože mu přišla opravdu velmi rozrušená a paranoidní. A později lékař diagnostikoval, že se u ní rozvinula schizofrenie, což je velmi vážné onemocnění, které určitě vyžaduje léčbu. A schizofrenie se vlastně v těch těžších případech projevuje například sluchovými halucinacemi. Člověk může být zmatený může vidět bludy a v šejlině případě to bylo tak, že ona se svěřila lékaři, že prý má přímo nějakou moc od ďábla, že může ovládat sebe a své syny, aby jí pomáhali páchat násilí a dokonce o těch svých synech začala mluvit jako o ďáblových dětech. Mimochodem teda stejně tak, jak prý i jí teda nazvala její matka, když ji v těch 17 letech načapala. Taky od Shily zaznívali zaznívaly slova o tom, že si ublíží buď sobě nebo někomu jinému. A u Shily to asi bylo fakt jedno druhému. Říká se, že u těch schizofreniků ta nemoc už tak nějak jako je skrytá, jenom je otázkou, v jaké situaci a jestli vůbec se projeví. A myslím si, že ty situace, které Sheila zažívala, plus potom ty alkoholové večírky, kterých se účastnila, tak tohle všechno pomáhá té schizofrenii se projevit. Já teda nejsem žádný odborník, jo, a u každého ta nemoc samozřejmě může mít různý průběh. Psychické nemoci jsou podle mě velmi složité, jenom říkám můj pohled na věc a taky to, jak to vnímám i ze své zkušenosti z okolí, když to tak řeknu. Takže u Sheily potom, s čím se teda svěřila lékaři, tak zde už lékař usoudil, že je nutné nasadit léky a zbývalo už tak nějak jenom doufat, že se ta situace obrátí k lepšímu. Takže zatímco si teda Sheila procházela tady tímto nelehkým obdobím, tak většinu péče o syny převzal otec. Colin, otec synu, protože jinak to nešlo. To nejhorší období bylo zhruba v letech 1983 až 85, kdy v tom roce 85 byla Sheila i hospitalizovaná, potom teda byla po čtyřech týdnech puštěná, propuštěná do ambulantní léčby, ale nebylo to vůbec jednoduché ani pro šejlu a vlastně ani pro celou její rodinu teďka se teda zase vrátíme o něco zpět a povím vám ještě o tom druhém dítěti Bambrových, od Jeremy. A ani zde teda Jeremy nebyl žádný svatoušek. Jak jsem říkala, tak Jeremy se do rodiny Bambrových dostal, když mu bylo 6 měsíců, takže taky jako malé miminko, stejně jako Sheila. A i Jeremimu rodiče zajistili Dobré vzdělání. Jeremy chodil od 9 let na internátní školu. Bylo to něco, co jsem pochopila, tak nějak jako gymnázium. Plus zde ještě se přidal i ke kadeckým jednotkám, což je organizace spojená s britskou armádou a poskytují vlastně studentům armádní výcvik. Jenomže Jeremy zde nebyl úplně spokojený a to zejména prý kvůli šikaně, které tam čelil. Takže tu školu ukončil a dostudoval až v roce 1977 a dostudoval na takové, řekla bych, jakoby běžné střední škole. Po ukončení školy mu táta Neville zaplatil cestu do Austrálie a na Nový Zéland, zřejmě asi za účelem, aby poznal svět, jenže Jeremy se tento svět rozhodl poznávat i trochu z té jiné stránky, než asi jaká byla představa rodičů. Jeremyho přátelé totiž později vypověděli, že se na svém výletě dopustil i loupeže v klenotnictví, při které odcizil drahé hodinky. A taky se mluvilo o tom, že se chlubil tím, že jak si pašuje určité návykové látky. Mnoho lidí Jeremyho popisovalo jako pohledného mladého muže, chytrého, ale taky velmi provokativního. Sekretářka jeho otce tak jednou mluvila o tom, že velmi často provokuje právě rodiče, zejména teda otce. Nepodařilo se mi úplně zjistit ty hlubší důvody, proč ani on neměl se svými rodiči dobrý vztah, protože. Na první pohled to vypadá, že rodiče měli zájem o to, aby se jejich děti měli dobře. Ale nevím, těžko říct. Když se Jeremy vrátil potom z Austrálie, tak stejně jako Sheila zařídili i Jeremymu rodiče bydlení. Táta mu koupil takový malý domek, zhruba 5 až 10 minut cesty autem od farmy a tam Jeremy začal žít se svojí přítelkyní, taky mu otec dal k dispozici auto a navíc ho ještě pověřil starostlivostí o ten jejich rodinný autokemp, který provozovali. On na něj přepsal i přímo část toho podniku. Takže já fakt nevím. A takhle to vypadá, že si Jeremy neměl úplně na co stěžovat. Těžko říct, jestli v tomto případě to možná i nebylo víc na škodu, že mu takto rodiče všechno dopřáli. Ale na druhou stranu, já si myslím, že tohle je z velké části na té osobnosti daného člověka. Někdo může od rodičů dostat vše a bude jim za to nesmírně vděčný, a někdo zase sice taky dostane vše, ale bude chtít pořád víc a víc a ničeho si vážit nebude. Nevím. Do rodiny Bambrových samozřejmě nevidíme, nevíme, co se dělo za zavřenými dveřmi. Možná chyby udělali, tak jako je dělá každý, ale z toho, co se veřejně popisuje, tak Bambrovi byli rodiče, kteří se snažili, uh, snažili se dětem dopřát to, co mohli, ale bohužel vztahy s nimi moc vřelé Neměli. A rozhodně chci taky ještě zmínit to, že si nemyslím, že to bylo tím, že byli adoptovaní, protože neschody bývají i v rodinách, kde i vlastní děti někdy bez na první pohled zjevného důvodu prostě mají problém se svými rodiči. Takže to bylo takhle nejprve k rodině, jenom teda ještě si to zhrneme. Byl zde tedy manželský pár, který adoptoval dvě děti, ze kterých vyrostly mladí, pěkní lidé, i když teda každý se svými problémy. A ty vztahy, co se týče rodičů a dětí, teda nebyly úplně ukázkové, ale i tak se rodina scházela. Myslím si, že Bambrovi stále měli zájem i v dospělosti svým dětem pomáhat. A vlastně v roce 1985, to už byly i prarodiče, Šejlení kluci, Daniel a Nikola směli u babičky a dědi na farmě i svůj pokoj. Sice teda chlapci se svému otci často svěřovali, že se jim taky nelíbí právě například to, že je babička prý nutila k modlení. A zase jsme u toho. Možná právě tady tohle úplně nebylo nejšťastnější jednání, které se snažili Bambrovi aplikovat, jak na svých dětech, tak teda i na vnoučatech. Já si myslím, že jakmile dítě projeví, nesouhlas například právě s vírou, tak rozhodně není dobré je k tomu nutit, protože já si myslím, že potom právě vznikají uh, akorát situace, kdy děti začnou určité věci dělat, třeba potají, budou mít potom z toho akorát stres, že něco dělají, třeba proti té víře nebo něco podobného. Nechci se tím nikoho dotknout, ale pokud někdo věří, tak si myslím, že by to mělo jít jako od srdce. A ne, že někdo bude navštěvovat kostel třeba jenom protože musí. Takže už i vnuci Bambrových teda měli docela problém s tím, že babička po nich chce modlení, i když věřím tomu, že June to vůbec nemyslela zle, ale klukům se tam prostě kvůli tomu přímo moc nechtělo za babičkou a za dědou. A v tom roce 1985 bylo naplánováno, že první týden v srpnu, tak tam právě kluci mají jet na týden na prázdniny. Vezli je tam jejich tatínek Colin a po cestě jim ještě slíbil, že s babičkou promluví, aby je teda k modlení příliš netlačila. Ale neměli být u babičky a u dědy sami ten týden tam totiž s ním měla být i maminka Sheila. 4. srpna roku 1985 tedy kolin chlapce vysadil na farmě a bohužel to bylo naposledy, co své chlapce viděl. Týden na farmě Bamborových začal poklidně, nic nenasvědčovalo tomu, že by se mělo schylovat k obrovské tragédii. Jenomže 7. srpna v časných ranních hodinách obdrží policejní stanice Hovor a volal jim Jeremy a ohlašoval, že mu před chvílí volal jeho otec, že na farmě potřebuje pomoc a mluvil o tom, že se Sheila zbláznila, že je všechny ohrožuje zbraní. Takže policie obdržela zprávu o tom, že se teda na farmě něco děje, a podle policejního protokolu, tak přesně ve 3 hodiny a 56 minut si celou situaci chtěl policista ještě ověřit a napojil se na pevnou linku k bambrovým na farmu. Uvedl, že linka byla otevřená, že sluchátko muselo být vyvěšené, a tady tento stav údajně trval až do půl páté ráno. Podle slov Jeremyho, tak otec ho tedy žádal, aby rychle sehnal pomoc a na farmu přijel. A zvláštní teda trochu bylo, že nakonec Jeremy úplně tak moc asi nespěchal. On ještě telefonoval své přítelkyni do Londýna a až po tom telefonátu prý pomalu přijel k farmě svým rodičům. Takže to nevypadalo, že by úplně spěchal. A to potvrdili i policisté, kteří už v té době, co Jeremy přijel, tak už na té farmě byli. Policisté nejprve čekali před domem, oni nevtrhli hnedka dovnitř, protože zde bylo riziko, že by mohli být zraněni, protože zpráva byla taková, že v domě je osoba, která má zbraň. Takže oni zavolali další posily a mezi tím, co na posily čekali, tak přes to vyvěšené sluchátko se snažili o komunikaci se Šejlou, ale vůbec nikdo se jim neozýval a jediné, co slyšeli, tak bylo štěkání rodinného psa. Mezitím se taky vyptávali Jeremyho, jak na tom Sheila psychicky je, zda je skutečně schopná někomu ublížit. A tehdy jim Jeremy řekl, že se sestrou moc dobře nevychází a že ano, že má psychické problémy. Dokonce uvedl, že umí střílet, že spolu několikrát stříleli na terč. A taky Jeremy zmínil, že byl ten den na farmě u rodičů, a nechal v kuchyni nabitou zbraň, kterou údajně byl předtím zahánět králíky. A velmi znepokojící bylo to, že Jeremy policií sdělil, že ten večer při večeři tak rodina prý mluvila o tom, jak to bude s péčí o chlapce. Údajně se měla zvažovat snad i pistounská péče, tak to teda alespoň prý popisoval Jeremy, který s tou rodinou byl u té večeře a on se potom odebral domů až teda po večeři. Takže bylo možné, že tady tato debata u večeře taky dost možná mohla Šejlu rozzuřit, až tak, že by je rodině mohla chtít ublížit. Policisté do domu potom vešli až krátce před 8 hodinou raní a vešli do domu násilím, protože všechny okna i dveře byly zamčené zevnitř. A bohužel čekala tam na ně příšerná scéna. Jako první policisté objevili tělo pana Nevila Bambra, našli ho v kuchyni a pohled na něj byl vážně hrozný. Chudák pan Nevil tak byl v takovém jakoby polosedu opřený o židli vedle kamen, byl v pyžamu, napůl měl stažené kalhoty u kolen a na první pohled bylo vidět, na něm násilí. On měl zlomený nos, pohmožděniny ve tvářích, na rukou, měl zlomenou čelist, skutečně byl velmi pomlácený. A rány odpovídaly tomu, že byl napaden tupým předmětem. A také měl pane Neville na temeni hlavy střelné rány. Když se potom policie porozhlédla po té kuchyni, kde Nevila našli, tak viděli velký nepořádek. Rozházené věci, rozbité nádobí, na podlaze vysypaný cukr, převrácené židle. V kuchyni byl velký nepořádek. Ale to nejhorší je teprve čekalo. Když policisté vyšli do prvního patra, tak uviděli na podlaze u dveří ložnice tělo June. June na podlaze ležela bosa v noční košili a byla velmi silně potřísněna krví a na jím těle bylo celkem sedm střelných ran a to jak na hlavě, tak na hrudníku, na rukou a okus dál potom ve stejné ložnici na podlaze leželo také tělo Shaily a stejně jako její matka byla oblečená do noční košile. Sheila ale teda na rozdíl od matky, tak nebyla tolik potřísněná krví, měla tu košili docela čistou a měla taky úplně čisté ruce a nohy, bez známek poranění. Střelné poranění potom měla na krku pod bradou. Policisté potom pokračovali dál a čekali je pohled nejhorší. Přešli totiž do pokoje chlapců. Chlapci měli uh, společný pokoj, každý svůj postel danou blízko u sebe. A přesně taky tam policie našla jejich těla. Na, Dan na Daniela bylo vystřeleno pět ran a na Nikolase tři. A byly to rány ze vzdálenosti zhruba 30 cm, takže pachatel k ním přistoupil velmi blízko. A říká se, že ten pohled na ty dětské oběti to je vždycky to nejhorší. A i když v tomto případě byl i pohled na nevila a ženy, Skutečně hrozný, tak ty děti to muselo být strašné, blbě se o tom i mluví. Když teda vyšli ven, tak museli oznámit Jeremimu, co v domě našli. A Jeremy vypadal, že je z toho velmi v šoku a začal se tam hroutit. Vypadalo to taky, že i z vrací. Celá jeho rodina byla po smrti, takže hrozná situace. No, a druhý den ráno tak už noviny plnily informace o tom, co se stalo na farmě. A články teda i hned hovořily jasně. Novináři byli přesvědčeni o tom, že mladá žena, Sheila, pod vlivem své psychické nemoci, zbavila života téměř všechny své příbuzné, až teda na svého bratra, který měl to štěstí, že odjel ten večer k sobě domů. A potom teda Sheila obrátila zbraň proti sobě. A přesně takto se k celému tomu činu uh, Přistupovalo už od začátku. A taky se uvádí, že i z toho důvodu tak úplně to místo činu nebylo asi prověřeno tak důkladně, jak by mělo. Navíc na místě činu se prý lidé nebo vyšetřovatelé pohybovali bez rukavic, bez rukavic se třeba i manipulovalo s vražednou zbraní, odklidili se koberce a ložní prádlo, které bylo od krve, a už tři dny po činu tak byly pozůstalým odevzdány zpátky klíče. Klíče od domu měl nejen Jeremy, ale například i jeho nevlastní sestřenice Anna, která měla k rodině Taky velmi blízko, a dokonce ta sestřenice měla taky určitý finanční podíl v té firmě, která se věnovala provozu karavanového parku. Takže na první pohled, skutečně všem, téměř všem, včetně policie, bylo jasné, že pachatel je jasný. Byla to Šejla, která vše udělala pod vlivem. Nějaké psychózy. Navíc teda ani ve prospěch Shaley, tak moc nehrál fakt, že bitva potvrdila, že užívala nejenom léky proti bludům, ale před několika dny užila prý i konopí, což v mnoha lidech mohlo vyvolat pocit, že to s tím mohlo souviset. Já osobně si to teda nemyslím, ale věřím, že na někoho to tak mohlo působit. Jenomže naštěstí ne všichni na to měli stejný názor. Jak jsem zmínila dřív, tak už tři dny po zločinech dostali příbuzní zpátky klíče od té farmy. A mezi těmi, kdo měl do domu přístup, tak teda byla i ta nevlastní sestřenice Shaley a Jeremyho Anna. Anna byla podle všeho s rodinou v úzkém kontaktu měla také určité teda podíly v tom rodinném podnikání a velmi jí znepokojilo, když velmi brzy po tady této rodinné tragédii, tak Jeremy už začal pomalu rozprodávat majetek rodičů. Anna nebyla přesvědčena o tom, že za to, co se stalo muže Sheila Banopak, myslela si, že za to může úplně někdo jiný. A právě Jeremyho chování ji utvrzovalo v tom, že právě jeho začala vidět jako pachatele. A důkazy, které postupně nacházela, tak ji o tom přesvědčovali stále víc a víc. Podezřelé například taky bylo i Jeremyho chování na pohřbu a vlastně i to, co pohřbu předcházelo. Jeremy totiž trval na tom, aby jeho rodiče a sestra byli spopelněni, Což na jednu stranu je to samozřejmě každého věc, měl právo o tom rozhodnout, ale tady to spíše působilo tak, že spálením těl by se mohlo zabránit dalšímu případnému vyšetřování, jako například exhumaci toho těla a podobně. Co se týče chlapců Daniela a Nikolase, tak do toho už čermy zasahovat nemohl. Ti byli pohřbeni dle požadavků jejich otce a spopelnění nebyli. No, ale hlavně teda Jeremyho chování na pohřbu, tak bylo teda poněkud co zvláštní, řekla bych. Samozřejmě každý projevuje smutek jinak, ale chování Jeremyho v rodině vyvolalo takové smíšené pocity. Jeremy, který se pohřbu účastnil za doprovodu jeho přítelkyně Julie, tak on se tam v několika momentech málem zhroutil a velmi vzlikal, ovšem bez slz. Na mě to působilo jako takové to Zoufalé vznik, vzlikání, ale jak říkám, bylo to bez slz. No a na druhou stranu, po tom chvíli po pohřbu na smuteční hostině už vtipkoval a rozdával úsměvy. Takže, jak říkám, projevy smutku jsou různé, ale tak nějak myslím si, že to trošku jde vycítit ten skutečný smutek, a nebo jestli je zatím něco jiného. Co byla potom další a už myslím velmi vážná situace, tak bylo to, když právě Jeremyho sestřenice Anna objevila v domě, kde v činu došlo, na té farmě, schovaný tlumič ke zbrani. A Anna měla i hned podezření, že ten tlumič patří ke zbrani, ze které se onu osudnou noc střílelo, protože na něm byly stopy krve a taky nějaké škrábance. A logicky, pokud by tomu tak skutečně bylo, tak jak by mohla Sheila ublížit všem členům rodiny a potom i sobě a potom jít schovat tlumič do skříně. Celé to přišlo ani podezřelé a navíc ještě, když si uvědomíte, že skutečně Sheila byla slabá, mladá žena, tak si lze těžko představit, že by se jí například neubránil její téměř 2 metry vysoký otec. Navíc, jak už jsem zmiňovala, tak Sheila neměla žádné poranění, kromě teda těch střelných ran. Ona měla úplně čisté ruce i nohy, a potom, v jakém stavu byl nalezen Neville, tak si lze těžko představit právě to, že pokud by to provedla Sheila, tak si myslím, že je divné, že by se Nevil proti ní nějak nebránil. Ona skutečně nevypadala na to, že by měla tak velkou sílu, že by ho dokázala bez boje dostat do toho stavu, ve kterém byl Neville nalezen. Takže Anna na nic nečekala. A se svým podezřením se obrátila na policii, kam taky přinesla ten nalezený tlumič, což byl jeden z takových těch hlavních důkazů, byla to ta hlavní věc, která mohla spochybnit to, že je vina Sheila. Co se týče policie, tak zde to skutečně bylo takové půl na půl. Byli tu lidé, kteří to brali jako uzavřené, ale naštěstí tu byli i tací, kterým se také zdálo o chování Jeremyho podezřelé. Takže nakonec se rozhodlo tedy o tom, že přeci jenom ještě se nic úplně definitivně uzavírat nebude. A bohužel teda v tomto případě si myslím, že byla veliká smůla, že ta těla byla spopelněna, protože by se asi dalo daleko lépe určitě určit, zda byl ten tlumič použit nebo ne. Tak to se už dalo pouze spekulovat a zkoumat rány podle fotek. Prováděly se teda také rozbory toho, co se našlo na tlumiči, skutečně prý na tlumiči byla krev, která by mohla odpovídat krvi Shaley, ale tím, že v té době nebyly testy DNA na takové úrovni jako dnes, tak se nedalo ani vyloučit, že to byly pouze krevní stopy June a Nevila nebo dětí. Dále také bylo potvrzeno, že na tlumiči byl nalezen lak, který se tam zřejmě dostal poškrábáním o krbovou římsu, která byla nalakovaná právě stejným lakem, který se shodoval s tím, co bylo na tlumiči. A zde se teda opět nabízelo to, že uh, k tomu poškrábání došlo při boji o zbraň. A pokud by o zbraň bojoval nevil se Šejlou, tak by asi Šejla měla nějaké stopy i na sobě po tom boji. Dále se také prováděl test, kdy se zjišťovalo, zda by vůbec byla šila schopná si tou zbraní s tlumičem sama ublížit. A zjistilo se, že by to nebylo možné v kombinaci s tím, jak její tělo bylo nalezeno. Ta zbraň byla příliš dlouhá a v té poloze, ve které šila byla, tak by prostě na nedosáhla. Zde se samozřejmě nabízejí možnosti, že by to mohla udělat bez tlumiče, ale zase proč by ten tlumič šla předtím schovávat do skříně. Zdá se mi to celé skutečně podivné. Vyšetřovatelé tedy nyní skutečně pozornost začali obracet na Jeremyho, se kterým se teda do posud zacházelo jako s obětí. Přišel o celou svoji rodinu, takže vyšetřovatelé na to museli jít opatrně a začali teda tím, že si promluvili s jeho přítelkyní Julie, která zdálo se Jeremyho velmi milovala a která pro něj byla tedy v této těžké chvíli oporou. Ještě krátce doplním tady k tomuto vztahu, že Jeremy a s Julie tvořil pár dva roky a dalo by se říct, že to tedy byl vážný vztah a na první pohled byli skvělý pár, ale četla jsem informaci, že, že Julie je taky nebyla úplný svatoušek. Já jsem se dočetla, že snad měla dokonce Jeremy mu napomáhat v nějakých finančních podvodech a, a zase ten vztah tak úplně teda skvělý asi nebyl. Julie policí potvrdila, že skutečně to brzké ráno, kdy k činům došlo, tak ji Jeremy volal s tím, že se v domě rodičů něco děje a že byl velmi ustaraný. Ona ho ve všem potom podporovala a policii vlastně řekla, dá se říct, to stejné, co vypovídal Jeremy. Takže policie se v tuto chvíli nikam dál neposunula a to, že měli vůči Jeremy nějaké podezření, tak to v tuto chvíli bohužel nic neznamenalo. A skutečně už to vypadalo tak, že se nikam dál vyšetřování neposune. Jenomže, jak jsem říkala před chvílí, tak ve skutečnosti vztah Jeremyho a Julie nebyl úplně zase tak skvělý, jak se mohlo zdát. A ano, Julie zřejmě Jeremyho milovala, ale měla už asi taky všeho dost. A potom, co se stalo na farmě, tak se ta situace ještě zhoršila a začaly mezi nimi vznikat čím dál větší hádky. Které vyvrcholily 4. září roku 1985, takže zhruba měsíc po zločinu. A stalo se údajně to, že Jeremy v přítomnosti Julie přijal telefonát od jiné ženy. Nebyl to asi úplně kamarádský telefonát, takže tady tohle byla už pro Julie ta poslední kapka, a ona se rozhodla, že už takhle dál pokračovat nebude a že už nebude skrývat to tajemství, které v sobě nosí. Julie se totiž tady po této hádce rozhodla jít na policii a oznámila, že chce vypovídat. A že už tedy nehodlá dál kryt muže, který asi evidentně neváží jejich vztahu. A tato na výpověď byla skutečně velmi důležitá a už zde nešlo uvozovkách jenom o nějaké dohadování mezi těmi, kdo si stál za tím, že zločiny měla na svědomí Sheila a mezi těmi, kdo si myslel, že to je úplně jinak. Protože Julia přišla s jasným obviněním, že smrt několika členů rodiny Bambrových má na svědomí Jeremy a byla nyní tedy ochotna vypovídat. Julie prohlásila, že Jeremy se před ní vůbec netajil tím, že své rodiče nemá rád a příliš pozitivně nemluvil ani o své sestře Shayle. Vadilo mu, že prý rodiče mu do života příliš mluví a často prý mluvil i o tom, že by se jich nejraději zbavil. A taky přitom zmiňoval, že by jeho sestra mohla být taková ta ideální oběť vzhledem k těm jejím psychickým problémům a že by se to snadno mohlo všechno svést právě na ní. Pro něj by to poté znamenalo zdědit nemalé rodinné jmění a dokonce se píše, že prý měl i Jeremy zabíjet menší zvířata za účelem toho, aby si zkusil, jaké to je někoho zabít. Pokud to tak opravdu bylo, tak pravděpodobně v té době byla asi Julie ještě hodně zamilovaná a proto asi neprovedla nějaké kroky, které by pomohly zabránit tomu, co se později stalo. Na druhou stranu si možná říkala, že sice ano, že teda příliš v lásce asi Jeremy svoji rodinu nemá, ale asi si nemyslela, že to myslí úplně vážně, že by jí chtěl ublížit. Jenomže potom nastal srpen roku 1985 a jeho příbuzní skutečně byli mrtví. A Julie asi začalo docházet, co se stalo, ale asi tomu nechtěla úplně uvěřit. Julie se potom Jeremyho skutečně zeptala, zdá to má celé na svědomí. A Jeremy překvapivě nezapíral a skutečně potvrdil, že nechal svoji rodinu zabít. A udělal to prý tak, že si najel svého známého a údajně bývalého instalatéra, který do rodiny docházel a tomuto muži měl zaplatit za to, že ty otřesné činy vykoná. No a jak jsem říkala před chvílí, tak Julie Jeremy ho asi musela velmi milovat a nebo teda ta druhá možnost byla, že se ho možná velmi bála, protože jinak si nedovedu představit, že s touto informací mohla takto několik týdnů žít a vlastně se tolik přetvářovat, protože z dostupných informací a vlastně z fotografií víme, že Jeremy se vůbec nijak neuzavřel do sebe nebo něco podobného. Naopak oba dva se ukazovali na veřejnosti, Jeremy se choval jako zdrcený člověk vys například ten pohřeb, kde byl schopen i truchlit s otcem zemřelých chlapců, což prostě pokud to vážně udělal a Julie tady tuto přetvářku viděla a byla jí vlastně i součástí, tak teda nevím, no. Každopádně nyní už vyšetřovatelé měli konečně něco, něco konkrétního, měli velmi vážné obvinění a začalo se i hned jednat. Hnedka druhý den po výpovědi slečny Julie, tak byl vlastně Jeremy i společně s tím údajným vykonavatelem zločinu začen. A na jednu stranu nyní tedy vyšetřovatelé, kteří nevěřili, že by rodině ublížila Sheila, tak konečně teda mohli ukázat, že měli pravdu. Ale na druhou stranu, tak teďka přišla ta daleko těžší část a to všechno tomu Jeremy mu dokázat a dokázat, že je skutečně za to odpovědný. Protože samozřejmě pouhá výpověď Julie k tomu nestačila. Co netrvalo ale teda vůbec dlouho, tak bylo to, co si vyšetřovatelé mysleli už možná od začátku. A toto, že Jeremy si nikoho nenajal. Ukázalo se to, že to, že měl zaplatit bývalému instalatérovi, tak to vůbec nebyla pravda. A potvrdilo se, že tady tento muž má velmi pevné aliby a byl taky velmi rychle propuštěn. Takže byl to nyní jenom sám Jeremy, koho budou chtít vyšetřovatelé dostat za mříže. A nebudou to mít teda vůbec jednoduché. Co se týče samotného Jeremyho, tak on teda i hned před policií všechno popíral. On říkal, že vždy svoji rodinu miloval, i hned uvedl, že se mu Julien stí za to, že už teda ten jejich vztah nebyl to, co býval. A bohužel v tuto chvíli vyšetřovatelé neměli žádnou jistotu, že to tak skutečně není. A tak se taky stalo to, že Jeremy byl zanedlouho pro nedostatek důkazů taky propuštěn. A vypadalo to tak, že Jeremy tím možná získal pocit, že to je všechno už vyřešené. Julie nikdo neuvěří, na Jeremy ho nic nemají, ale naštěstí teda policie se nehodlala vzdát. Ale vypadalo to tak, že Jeremy si s tím vůbec nedělá těžkou hlavu. On dokonce v tom čase po tom propuštění tak chtěl novinářům prodat i třeba choulostivé fotky jeho zesnulé sestry Shaley z dob, kdy asi přivydělávala jako modelka což prostě tohle přece neudělá žádný milující příbuzný. A po tom propuštění tak Jeremy taky odjel na takovou jakoby dovolenou, kam sebou vzal nikoli nějakou novou přítelkyni, ale přítele. A vyšetřovatelé potřebovali něco udělat. Oni se nemohli dívat na to, jak nikdo o kom byli přesvědčení, že má na svědomí pět lidských životů tak, že jim jenom tak uniká a užívá si života, jako by se vlastně vůbec nic nestalo. Začalo se tedy usilovat o to, aby byl Jeremy znovu ze zločinů obviněn a tentokrát již i postaven před soud. Vyšetřovatelé tak tedy si stavili následnou verzi, co se podle nich mělo stát. Motiv byl v tomto případu podle nich jasný, nenávist vůči rodině a chamtivost, Ví se, že Jeremy tedy trávil na farmě hodně času. Čas zde trávil i v ten večer, než k činům došlo. Dal si s rodinou večeři a poté odjel do svého nedalekého domu. Jenže už tehdy měl mít v hlavě plán. Jeremy se totiž podle vyšetřovací verze vrátil zpět na farmu v brzkých ranních hodinách a to na kole a úmyslně taky zvolil cestu mimo hlavní silnice, aby ho nikdo neviděl. Jeremy dům velmi dobře znal a tak se uměl do domu dostat i jinak než hlavním vchodem. Takže vešel do domu oknem v přízemí a poté šel přímo pro zbraň, pro pušku s tlumičem a úmysl byl pravděpodobně teda takový, že všechny zbaví života v jejich ložnicích. Jenomže nevyšlo mu to tak u jeho otce, Nevila, který se mu v útoku snažil dole v kuchyni zabránit. A proto také jeho tělo mělo tolik i jiných než střelných poranění. Tady tohle byl teda taky jeden z těch hlavních důvodů, proč ten čin podle policie nemohla provést Sheila, protože, jak jsem zmiňovala už několikrát, tak Sheila neměla žádná jiná než střelná poranění. Měla úplně čisté ruce, nohy, měla dlouhé čisté nechty, což bylo velmi nepravděpodobné po boji s tak silným mužem, jako byl Neville. Takže z tohoto důvodu byl tedy Neville zbaven života dole v kuchyni, že se Jeremy mu postavil. A na další oběti už poté Jeremy už šel podle plánu a zautočil na ně v ložnicích. Na svoji matku, na synovce a potom také na Shilu, kterou naaranžoval tak, aby to vypadalo, že a za všechno může ona. Zde vyšetřovatelé přišli i z verzí, že si Jeremy taky uvědomil, že by se asi Sheila nedokázala uh, takto zranit, s tou puškou s tlumičem kvůli délce, takže jsem dal tlumič, šel ho vrátit do skříně a potom se odebral do kuchyně vytočit své telefonní číslo, aby to vypadalo tak, že mu volá jeho otec pro pomoc, tak jak teda Jeremy uváděl policistům při tom prvním ohlášení. Potom oknem, které teda mimochodem Jeremy uměl i zvenku zaklapnout tak, aby to vypadalo, že je uvnitř zamčeno, tak takto opět teda oknem odešel a na kole odjel opět vedlejšími cestami domů, kde teda nahlásil policii, že před chvílí obdržel telefonát od otce, že se na farmě něco děje. Dál už to potom známe a vyšetřovatelé se skutečně nevzdávali. A nakonec se jim podařilo Jeremyho opět zatknout. Stalo se tak po návratu z dovolené 29. září, takže necelé dva měsíce po činech. A byl už oficiálně obviněn. A 3. října roku 1986 bylo zahájeno soudní jednání. Vyšetřovatelé si stáli za svojí verzí, kterou jsem vám teďka řekla a měli tedy také k dispozici i Julínu výpověď, která byla ochotná vypovídat i před soudem. A Jeremyho chování bylo stále velmi arrogantní a to chování začalo znepokojovat i další členy rodiny, kteří již taky začali přemýšlet nad tím, že co když to skutečně udělal on. Jenomže byla tady i obhajoba, Jeremy se stále bránil, on stále poukazoval na to, že obvinění je postaveno na výpovědi bývalé přítelkyně za účelem pomsty. A obhajoba trvala na verzi, že vina je Sheila a to z důvodu vážné duševní choroby. Co se týče jednoho z hlavních důkazů, a to již několikrát zmiňovaného tlumiče, tak zde stejně tak Sheila, který mohla předtím, než si ublížila, jít tlumič schovat do skříně. I když teda tohle moc smysl podle mě nedává, spíše se uvádí, že by tlumič prostě nechala jenom tak ležet vedle sebe. Nevím, ale v roce 1986, jak jsem říkala, tak DNA ještě nebylo na takové úrovni, aby se dalo s jistotou říct, čí zbytek krve na tlumiči zůstal. A tak se obhajoba opírala o to, že na tlumiči nemusela být krev Shaley a proto není jisté, že by na ní byl tlumič použit Jeremy. Svědčí to o tom, že ho prostě i ona sama mohla sundat, uklidit, umít se a potom si ublížit. Dále se také obhajoba oba opírala o to, že na místě činu se prý policie nepohybovala tak opatrně, jak měla. A mohly být tedy zničeny důležité důkazy o Jeremyho Nevině. A motiv, který údajně měla teda Sheila mít, tak zde byl teda jasný. Byly to, byly to kombinace teda psychických nemocí a špatných vztahů v rodině. A myslím si teda, že. Rozhodování o tom určit, kdo je tedy vinen nebo nevinen, tak nebylo pro soud vůbec jednoduché. Já osobně se přikláním k verzi, že, že Jeremy vinen je, ale, ale stejný názor nakonec mělo 10 porodců z 12 a Jeremy byl nakonec skutečně uznán vinným z několikanásobného zločinu a byl odsouzen k pěti doživotním trestům. Jenomže zůstává to ale. Co když to vážně neudělal? Jeremy až vlastně dá se říct, do dnešního dne tvrdí, že je nevinný. První odvolání on podal, dá se říct, hned po verdiktu soudu. Upozorňoval na to, že mu i přišlo, že se soudce přikláněl na stranu obžaloby a to stejné i média. On měl za to, že když se zveřejnili slova jeho bývalé přítelkyně, tak i hned velká část obyvatelstva i hned prostě začala věřit, že to Jeremy udělal, i když stoprocentní jistotu nikdo neměl. Každopádně v roce 1989 bylo odvolání zamítnuto a na jednání soudu nebyla shledána žádná pochybení. Ale Jeremy to stále nevzdával. A další odvolání podal v roce 1991 a potom taky v roce 2002, kdy už taky postoupila věda dopředu, například i co se týče. Analýzy DNA. Takže v tom roce 2002 už mělo větší smysl se tím více zabývat než třeba v tom roce 1986. A skutečně se provedly nové testy DNA ze vzorků, které měla policie k dispozici. Zkoumal se především vzorek krve na tlumiči, což bylo velmi zásadní, protože pokud by byla krev na tlumiči šejly, tak by se došlo k závěru, že by bylo asi jasné, že si sama neublížila. A čím více se prý tím případem začaly vyšetřovatelé znovu zabývat, tak se uvádí, že prý uh, si byli čím dál víc jistí, že ten Jeremy za to může. A když se nepodařilo s jistotou vyloučit, že krev Shaley v tu myči nebyla, tak to znamenalo i to, že další odvolání Jeremyho tak bylo prostě zamítnuto. Ten tlumič, ten tlumič byl skutečně jedna z takových těch hlavních důkazů. Ale i tohle postupem času a po dalších různých zkoumání začali někteří odborníci vyvracet. Vyvracela se verze, že byl třeba ten tlumič vůbec použitý. Takže abych pravdu řekla, tak čím víc jsem si o tom případu zjišťovala, tak... Sice ano, přikláním se k tomu, že to udělal Jeremy, i kvůli tomu jeho následnému chování a tak dál. Ale ruku do ohně bych za to teda nedala. Jeremy je tedy uh, oficiálně stále uznán vinným, ale myslím si, že snaha o to verdikt změnit, tak stále zůstává. Navíc teda teďka ještě po vzniku seriálu, jak jsem vám říkala, tak myslím si, že tady tento zločin stále nedá spoustě lidem spát. A co se týče farmy White House, tak jsem zjistila, že farma je stále obývaná. Má zde sídlo firma, která se zabývá pronájmem a půjčováním aut, takových těch autíček typu Broke, například na různé stylové svatby a podobně. Už jsem teda nezjistila, jestli majitelé této firmy jsou v, příbuzem, v příbuzenském vztahu s rodinou. Bambr, ale myslím si, že možné to je, přeci jen ta tragédie se neodehrála zase tak dávno, takže pokud se teda rodina nerozhodla farmu prodat, tak si myslím, že je reálné, že farmu stále uh, příbuzní bambrových obývají. Na závěr tady tohoto případu, tak bych ještě ráda upozornila na to, že tady k tomuto případu je těch informací uh, fakt strašně moc. A ještě tím, že to je zahraniční případ, tak každý uh, zdroj to může pojmout po svém. Uh, já jsem to zpracovala tak, jak mě to dávalo smysl, tak jak jsem tento případ pochopila já dle těch informací, které jsou dostupné. Mě určitě zajímá váš názor, co vy si o tom myslíte, a to už je pro dnešek ode mě vše. Doufám, že jsem se do toho moc nezamotala. Myslím si, že to bude jedno z mých nejdelších videí. Tak doufám, že se vám to mé zpracování bude líbit. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.